Mary Třetinová! No nic. Často přemýšlím, jestli si vy, no ano, vy obyčejní lidé uvědomujete, co my novináři pro vás děláme. Zprostředkováváme vám důležité informace, konkrétní příběhy, zásadní postoje a to vše má vliv na formování společenského povědomí a mínění. Tak už to chápete, jak moc jsme pro vás důležití. Cílem dobrého novináře je vždy přesně rozkrýt pravdu. Souvislosti, okolnosti, motivace, principy, kdo, co, kdy, jak, proč. A tu vše je nutné ověřit, prověřit a především vytvořit zprávu, kterou budete žít. Já se znám.